Nazdar lidi, zdraví vás Polárkáč u sedmého dílu Blender tutoriálu. Jsem tu ještě pořád s tou naší vázou, jelikož si ji jdeme trošku upravit, takže se přepneme do edit modu, pokud jste si ji teda nesmazali, pokud jste si ji smazali, tak zkuste znova vlastně po paměti si ji vytvořit, jako jsme ji vytvořili v minulém tutoriálu, pokud nevíte, tak se zase můžete podívat. Ale co mi teda teď uděláme? se přepneme na, na Faces, výběr Faceů a vlastně vybereme si takhle vop jeden ten face o, vždycky na té váze takže to bude teď trošku o, zdlouhavý možná ale chci vám vlastně ukázat dneska práci s a trochu jak se s tím pracuje takže to takhle všechno vybereme. Už to skoro máme. Tak, super. Tak, to bychom měli. Máme to teda takhle vybraný. A přepneme se do materiálu. Dáme tady nový materiál. A vlastně můžeme jít o, nastavit něco. Například dáme tomu tady červenou barvu, jak vidíte zatím se to barví všechno dohromady takže tady si nastavíme takhle můžeme si to klidně přejmenovat jako třeba hmm, váza jedna, tady jedno teď a dáme tomu o, asign nebo ji přiřadit teď klikneme na, teď nevím jestli to je v myslím že je to v a tady klikneme na TV samozřejmě, a select inverse. Ono nám to vybere ty o, facey, které vlastně jsme neměli označený. Vytvoříme si znova další o, materiál, kliknutím tady na to plusko a nový materiál a vybereme si třeba zelenou barvu. O, zase si to přejmenujeme na váza 2, klikneme enter a klikneme na asyn a Máme to hnedka dvoubarevný. Přepneme se do Object modu a teď si to můžeme vyrenderovat, tak aby jsme to viděli. Takže jak vidíte, máme skvělou dvoubarevnou vázu, která vypadá naprosto uchvatně. <laughs> Takže jo, takhle vypadá jenom nějaký základní, uh, základní ty materiály, ale aby to nebylo úplně, úplně krátký, tak si tady můžeme nastavit ještě, nějaké jiné věci, tady třeba je intenzita toho odrazového světla i když to už jsem vám vlastně říkal minule, že si s tím můžete trošku hrát ale vlastně de facto tímhle s tím můžete zařídit tak nějak o, aby ten materiál vlastně vypadal jako váš nějaký skutečný materiál plast o, nebo podobné věci o, můžeme se tady nastavit, když už tady na to koukám tak třeba zrcadlení to znamená nastavíme si to na 0,3 zkusíme jak to bude vypadat, tady si zavřeme, ať to vidíme to by mohlo vypadat zajímavě, takže si to vyrenderujeme a jak vidíte, vypadá to dost divně Mohlo no by chtělo, aby tam bylo víc těch objektů, třeba a nějaký stůl a tak dále, aby to nevypadalo úplně třeba se vlastně teď se tam nemá co odrážet, takže to zase vypeneme co um, co bychom si mohli ještě tady ukázat? Stín. Um, řekněme. Z tady vyberu tohle. Tady si select. Přepnu se sem a dám si tady nějaký plane. Tam se to takhle roztáhnem a vyrenderujem. Aby se nám tady asi vlastně třeba ukázal také ten stín hezky, ale No, samozřejmě, tu scénu si můžete dodělat, jak chcete. Jo, v podstatě jediné, co jsem vám chtěl takhle ukázat, jsou ty materiály, že vlastně můžete přiřadit jednomu objektu víc materiálů. Myslím, vlastně, že si je můžete vlastně jakkoliv pojmenovat. Tady máte ten strom, když si to pak rozkliknete, tak tady ty materiály jsou dokonce i vidět. Můžete, <coughs> můžete si je různě označit, vlastně jsou tady i ty modifikátory. Takže je to krásně pohromadě. Ještě bychom vlastně mohli to světlo změnit na hemi třeba, on by to mohl udělat o, takový lepší světlo, vlastně, aby to bylo víc viditelný s tím, že vlastně ono to nevrhá ten stín, ale to už je samozřejmě na vás, jak si tu scénu uděláte. Abych se popravdě přiznal, tak o, úplně se světlem pracovat neumím, respektive jsem na to spíš levej, než neumím, O, protože na svítě tu scénu to chce vak, fakt trošku o, prostě cit pro to a což zrovna nemám takže takže tak o, já myslím, že to by mohlo být všechno, takže pokud se vám to na líbil, o, dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr, o, nezapomeňte na naše IRC, kam se můžete chodit ptát nebo si jenom tak pokecat a... Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Ahoj!